Spali. Ty vole, já jsem chtěl, a kluci mě nenechali. Budem spát za chvíli, asi ubudem brko. Chtěl jsem se s vámi pokecat, ubudem brko a půjdu taky spát. Shit happened, no jasný, no. No jak zbýval, když jsem se dostával 2 roky, kámo, to bylo hrozný, jakoby víš co, úplně jsem odmítal úplně i holky 9 z 10, kámo, mě prostě zvala, jestli nechci přespat u ní doma, kámo, přespal jsem tam a já jsem mi řekl, že s tebou pracovat nebudu, prostě pokud to nemyslíš nějak vážně, víš co, protože už jsem našel mi zlomený srdíčko, kámo, víš, takže jsem prostě odmítal holky jako na jednorázovky, protože jsem chtěl něco víc, víš co. Ale teďka zpětně to taky tak trošku lituju, jakože, nebo lituju, to je píčem na to litovat, ale říkám si, tyhle, tak když už chtěla, tak proč ne? Prostě jsem se bránil já, ale já jsem se bránil, protože jsem byl, kámo, raněný od holek a tako to jsem furt, víš co? Jsem takový... Tam případně, no, že jsem... Já, vole... Prostě... No prostě tak, nevím, co jsem chtěl ještě dodat kurva k tomu, ale vole, jo, že prostě holky mi kámo roznámily srdce na milion kousků, vy byste tomu možná nevěřili, nějaký holky si myslí, že já jsem jakože sukničkář nebo tohleto, jako jo, mám dobrý body count, víš co, ale jako nechlubím se tím, nebo aspoň holkám říkám jakože lež, víš co, vždycky, ty píče, přeji, abych je nevystrašil. Ale... No nevím, kurva, už jsem taky úplně zasyklý. No a tak. Takže prostě... Mrdám nějaký kámo, jednorázovky tohle. Chci normální holku, kámo. Víš jak? Jaký máš body, kámo, ty vole. Ty vole, nevím, nechci to úplně říkat, prostě vole, dejme tomu kolem 50, víš co. No, když jsem to počítal tak před 3 rokama, tak jsem to měl nějak 37. No, za ty 3 roky jsem toho moc nestihnul, no, protože jsem byl v píči s bejvolky. Ale můj největší úspěch je žena, kterou mám, a je to tak brácho, já bych tak rád. Měl to svojí, víš co, že ona mi zlomila srdce, brácho, nechala mě kvůli, no, kvůli tomu, že jsem jakoby prodával fet, víš co, a ona chtěla slušného kluka. A prostě, no, taky bych byl nejradši, kámo, se svojí láskou, víš co, s Adélkou, ale nejde to. V kompenu se zase klidnou, co je story, klasika. To řekl na story, ale vítele nevádí, že jsme jenom na stream. Ale jsme tam lidi. No, koukám prostě zase kvůli na svoje story, furt dokud. Protože jsem egoista. Jsem narcis, bracho. Sorry. Já to nemůžu. Buď rád, bracho, že máš svoji ženu a jsi za ní se s tím spokojený. Já, že máš svoji ženu, ale aby to zaraní. Ty si jenom dělal do pes? Jo, a mě občas ty zadrný fakt píšou rádi, vole. Oboj. Občas to nevydržíš, no. Ale když jsi právě jako já, tak... Tak to je jednoduchý. Vidím mrtko. Co, já si pomozám to. Nezasme trávu, jo? Nevím si, že ti budu brát já trávu, no? Co ten týpek, co došel odpoledne s kraťasem a... Miky ten spí. Miky spí. Uděláme bomba, cokoliv uděláme bomba, bomba, Mickey je trošku... cokoliv uděláme bomba. Mickey je trošku jiný šálek kávy, víš co, když je na párnu, víš co. Děláš, tak se šurá. Zrovna jste mi spolu, tam i sedí. Byla ten úplný, byla mezi mnou za něj. Nevím, ahoj, Natálko, ahoj. Tak jo, pičo. Co?
Za Mikyho, ani tak, jak se máš, co děláš? Jo, když tam přišel venku v kreděsech prej. Jo, myslím. Je to Nutelka, není mrtka. Tak já neříkám, že nejsem feťák, víš co, ono jsou čest feťáctví a sám je ještě větší smažka, víš co. Cože? No ne, není to tak, Adama. Kdo to je? Den hoče. Ty vole, kam tohle stále, jsi až prdel. To je to, co mám před, kámo, jednoduchá doba. Fuj, kámo. Není, kámo. Není. Kámo, ser na to, tak tohle si dáš. Poslouchej mě. Oproti ti je to nízká úroveň, ale oproti Kláře je to vysoká úroveň. Kámo, oproti ti mi to bude, ty mi ani nešá, kámo. To je klepičo. Já říkám, že to je nízká úroveň, proti ti tví, ty buzi on to no, skurvený. Tak se kurva nejhle, no, laťku vysoká, víš ne, zdary jak se vede. Píče, čau. Nechci žádnou laťku. Čau Pepo, hala, vede. Ty chci zvedat laťky repu. Vede se fajn, víš co, vede se fajn. Teďka máme, já i kluci máme jakoby projekt připravený, víš co. No, jakoby. V březnu to vyjde, nebo aspoň minim... Co dělá Adam, tomu se nedá úplně říkat projekt, ale jakoby... Nebo minimálně moje IP... Minimálně moje IPčko vyjde... v březnu. Až je v lednu. To už je teďka v lednu. Hm? No, kolikrát je? Nevím. A máš docela dost tak asi v únoru. No už je skoro únor, si myslím. No tak spíš v únoru. Na začátku nara nikdy pravděpodobně. Jo, když tak, já to jsem zapomněl na story, že potřebujeme stříhaček, no. Protože Tomio, to jsem ti říkal? Neříkal jsi mi ještě s ním s Tomiem. Kámo mi teďko napsal. Mě poslal 10krát už klip, kámo. A on mi teďko napsal, že jsem rozbil notebook, kámo. Se všema věcma, víš co? No, tak třeba se to fakt stalo. No to víš, že se to fakt stalo, já mu věřím. Ale kámo, dej video týpek, co prostě mi to dal, tak úplně hotovo jsem. Co? Ale kámo, já mu věřím, kámo, ale já jsem mu to čekal. To stalo nějak benza, to já jsem se povedl, jak debil. Jo, děkuju moc, kámo. Já benza, já jsem se povedl, vole, ale teďka, být můj klip, vole, taky si klip. Teďka, kámo, teďka jako na tom projektu... Stranej, vole. Teďka na tom projektu budou jako podobné věci, nebo... Jakože prostě úrovní rapu, víš co, jakože. No, myslím, což znamená taková střední, dejme to. Nejde fungovat, co nejde fungovat? No, tak jakže Adam to nejde fungovat, určitě, to je jako to jasný. Chtěl se to nějak bez... se povedl a dej video a týpek, co mi to dal, tak úplně hovno jsem to... Prej mi řekl, vole, že to ne, že prej... Co? Týpek, to byl ten týpek, který musím se... Já vím, už mi psal. Tak on mi prej řekl. Že jako, že si myslím, že jsem jako ready na bose, ale že na to jako ještě ready nejsem, víš co? No, nejsem. No kámo, je to úplně v prdeli, vole. Nejde fungovat, nejsem zvyklý na benzo, to je jasný. Já mám úplně v prdeli nějakýho bose, kámo, já mám tak vymazaný, já mám tak vymazaný mozek, že to mám úplně v píči, vole. Prostě víš co, na shledanou, víš co. Jo kámo, začátky na benzácích jsou nejlepší, no, když nevíš trábě. Začátky 3 roky, jo. Dobrý. To je jako s párem, no, tak je potřeba... 3 roky, 4 roky jsem čurek, bo. 4. Tak s párem, bo. Jo, tak po 3 letech už to přestane být sranda, víš co. Už ti to... Už ti to začne dělat spíš špatně, ty vole. Hej kámo, a já mám schýzu, kdo mi schodí na stream, já to lidi neznám, ne? Že lidi neznám, já to lidi neznám, kámo. Když tady nebudu mluvit o ženech, takových ti, víš co? Tak vole, je to úplně jedno, můžeš si v ulici, co chceš, můžeš si dělat, co chceš, nebo... Na ulici můžu, co chci, to je jasný, víš co, ale... No, a co vše jsem dělal, tak jo. No, byl bych si... Čau všichni, ty vole, co děláte v sobotu, morem? Dneska je sobota, vlastně. Jo, o tom, že jsem připraven na to být boss, kámo, jakoby... ty benzáky, jakoby... Mám rozum, kámo, a dal se, dám to nějak spolujem.
A jakoby nemám zájem vůbec o to, aby nás někdo vedl, víš co? A já hlavně protože se na to věřím teďkom víc, než kdykoliv jindy, kámo. Upřímně, dneska jsem měl takovou radost, když jsem zjistil, že jsme udělali 7 tracků snad, kámo. A jako jsou to extrémy, jako, takže já fakt mám radost, kámo. Jediný, co mě staré, bylo, že ten klip zmizel, víš co, prostě. To je všechno, kámo. Ale abyste si nemysleli něco špatně, tak já jakože nejsem závislý na benzácích. Ale já jo. Já to beru jenom na stres, víš co, a mám to na předpis. Já taky beru na stres, vole. A mám to na předpis. Já nikdy byste toho neměl zneužívat, protože... Určitě to nezačnete to brát. Když vám to nepředepíšu, tak to neberte, protože... Protože, kámo, jakoby... Když vám to budou chtít předepsat, tak to radši neberte, vole. Jo, když vám to budou chtít předepsat, tak ten recept prostě pošlete mě. Každý starý lékař může předepsat, víš co. A řeknu vám to takhle. Jo, pošlete to, ne, tam... Jsou to, jakoby, furt držu. Furt to je léčivo. Bylo tolik lidí, co chtělo poslat a poslal mrtku. Furt to je léčivo, kámo. No jasný, léčivo, pár nebo taky léčivo. No bylo, kurva, no. Držubu. Prostě... Já ty taky, jo. No to furt, to jsou léky, kámo. A prostě, když to máte brát, tak to berte. Já jsem Xanax, vy se tam smějete do píči v tom chatu, ale já jsem Xanax dostal na předpis už v 16 letech, kluci. Což je strašný, ty vole. Což je strašný, co si budeme, jako. Ale to je dobrý. Víš co, takže jakoby já mám oprávnění brát Xanax, víš co, protože mi to, no, tak to, diagnostikovala dětská doktorka. A máš, kámo, co máš za poruchu? Já? Mě řekni, no. Co máš za poruchu, mi řekni. Jo, čo, nevím. Ty jsi diagnostikovaný. No tak nejsem, no nejsem. Já jsem diagnostikovaný, prý jsem psychopat, to je jedna z věcí. Mám úzkostnou poruchu. Kdyby byla dovolená, že na to nejde. Já vím, kámo, to letadlo. A jsem ti poradil pou sračku, kámo, jestli letíte 15 co? Hodin, tak ať si, kámo, tvoje mladá, kámo, dá 2 briky, kámo, a spít se u celý let, víš co. Co, vole, ať se, je to ženská, vole, ať zkusí nejdřív jeden, pak se dá druhý, ne, vole. Já jsem mu řekl, ať se on dá 2, víš co. No, to určitě, kámo. Jakoby... Pokud se na ksu nemáš nějaký dojezd nebo něco, to se zbudí, že jsi prostě fresh, víš co? Jo, ještě víc než to, no. A prostě bylo to krásně jako... Krásně si vyspíš, ale ještě, kámo, on říkal, on musí dát 2, já jsem říkal, jo, dej si 2, vole, a pak jsem řekl jako 1, protože já jsem poprvé po 4 miligramech usnul, víš co? Jako v misce, kámo, babi, kámo. A oni chcou usnout, vole, asi v letadle, ne, asi. No, tak ať si neusnou po cestě někde, vole, ty píče na páse, vole. No tak to si dáš letadle, že jo, nebo před letadlem. To je nebezpečný, kámo. Protože to nebezpečný, že by to mělo být nebezpečný. No protože se může někde rozsekat a je to zbytečný trapa. Kde rozsekat, kámo, když už sedíš v letadle? Usneš, kámo, nikdy nemusí být v letadle, můžeš čekat v té čekárně, kde čekáš třeba 2 hodiny, kámo. A tak ať si to pápne, až jsi zlítne, ne? Nebo předtím s letem, kámo. Jste se žral dávno, vole. Kdo? Typek. Já vím, ale tak asi až poletí, tak ať to nežere to. Nevím, to je jedno, protože žerete si Xanax, jak chcete, píču, to v píču. A ono sám, jakoby, se na to vytvoříš, jakoby nějakou tu tvojí hranici, kolik jich potřebuješ, nebo to. Nikomu stačí, kámo, ráno půlka. Hranici, brácho, nikomu, ono to má takovou toleranci, nikomu stačí, že začne zvětšovat. Nikomu stačí, víš to, půlka. Tak skáčeš to řešit. Jo, ty furt, kámo, furt, vole, furt v jednom kuse mrtko. Víš co? Ale jakože bacha, na ty Xany jsou hrozně návykový, víš co? Hrozně. Co? Že ty Xanaxy jsou hrozně návykový. Jo. Jo, teda taky to samý. Všechny benzely, feťáři se většinou píchají. Ale dostávat se z Xanaxů... Píčeně nedecháš domů. Dostávat se z Xanaxů je horší, jak zase zváče. Ani to je slovo, ne, já zepám, kámo. Dostávat se z Xanaxu je horší jak z rváčů. Ne, z rváčů je horší ne. Jak z Xanaxu. A proč? Protože jsi slyšel od vrčetého? Protože máš fyzický, kámo, ty... A když máš Xanaxu, tak ne, ty mrtko. Ne, zase tak strašný, kámo. Jak ne, zase strašný, kámo. Ale jsem 25 mg denně Rivotrilu. A říkám, že jsi se tak potil a no. zima teplo, no, zima kámo, teplo. No, a já si když jsem žral, kámo, 2 roky v kuse každý den, kámo, co bude se dělat. Kámo, Xanax je slabší benzodiazepin než Rivotril, kámo. I když se to nezdá.
Ono to taky je, kámo. Ono to má o dost delší čas rozporu. Kámo, mi to je jedno, jestli to je učenější nebo to, ale Přixenec je vyznávěkovější, kámo. Proč myslíš, že předepisou kurva vše bude o trily? Přixenec je vyznávěkovější. Ale podle toho pro koho? Ne, kámo, jak pro ne. Pro koho, o, obecně. Rivotril baví někoho víc. Ne, kámo, Rivotril je tady povolenější, protože na Rivotrilu se nedokáže vypisovat takovou závislost rychle, jako na Xanaxu. Jo, vole. Jako na Xanaxu, kámo. Právě, že Rivotril tě začne bavit o dost rychle. Vůbec, kámo, vůbec, kámo. Jo, je to tak pravda, no, kámo. Volem. Protože Rivotril je takový baby, kámo, takový, že tě začne bavit z začátku, víš co. Zatímco Xanax to si nejdřív řekl, že já jsem ospalý, kámo, co to je, ne, víš co. To je normálko, víš co, tohleto. Mě to nebaví a druhý den si pepneš další a pak další a pak další a pak další. Já jsem si to teda neřekl nikdy. A už jedeš takhle. Já jsem si to neřekl nikdy, já jsem si opravdu nikdy neřekl, že mi bylo úplně parádně a cítil jsem se jako já. No jasný, já si taky cítím jako já, když jsem jak tak vole. Nežádný komplexy, žádný vole. Přes 15 hodin jde o to usnout, no já jsem ještě prostě dva. Kdybych chlastal, tak mi bylo špatně, kámo, nechlastej na to, no. To, já beru B komplex to, a pamatuju to s C-čkem. Co to je B komplex? No to servo, to jsou sračky. Hej, já ti to doporučím, kámo, chlast a prášky ze síta. Ale kámo, volíš, on to nežere a rád zašel letadle, kámo, že to nechlastám, úplně blbě, vole. Kámo, já jsem, kámo, teďka si třeba... Tak si dej málo? Já jsem teďka jel, kámo, já jsem zkušenej a jel jsem teďka do Plzně, no, včera. No já, nebylo, včera jsem jel do Plzně, nebo předevčírem a vole, dal jsem si, kámo, pár miligramů, asi 4 a vole, dal jsem si 2 pivka a jako bylo jsem, víš co, bylo mi vlastně špatně, víš co. Prostě občas to nesedne, no, kámo. Sračka, vole. Ne sračka, kámo, občas to nesedne, když jezdíš, víš co. Prášky, vole. Prášky mi sednou vždycky, brácho. Za měsíce letíme ještě na jednu, snad mě kluci pomůžou, no někoho určitě seženeš, kámo. No uvidíme, kámo, já tě ještě tak nevím. Já určitě ne, kámo, já určitě uvidíme, ne. Uvidíme, brácho, ještě. Takže se to já vůbec neřeším. A já taky normálně, kámo, já to tam mám na žalení, kámo, já neprodávám, uvidíme, kámo. Víš, že sami toho máme málo, tak když to řeknu. Asi to. Sami sbíráme z ulice, kámo, zbytky. Nebo zbytky, to sami je, vole. Že mám ty vole to. Píče, nikdo není, alespoň mluví, vole. Cvečko a to do píči. Do píči, vole. Tam no, ty jsi to měl naposledy. Cvečko. A neřeji furt debilo, vole. Debil, nic debilovo. Čau hoši, nahráli jsme mixtape. Je tady 5 lidí, vole, tak to zase říkám pro hodně lidí. Mám z toho fakt radost, hodně mi to zvýšilo sebevědomí, upřímně, jestli to zmizí, tak jsem si to zálohoval na mobil všechno do MP4. Ty kámo, najdi i hned. Ty si najdi i hned, ty debilo, vole. Kámo, ty si bal naposled. Ty se najdi i hned, ty si bal naposled, ty mrtko. Kámo, říkám, že je to někde tam na stole ten papírek skurvený, jsem ho viděl, nebo myslím, ale nevím to jistě, kámo. Papírek, dobrý, papírek, no. A papírky hledám. Nevím. Nehrabal jsem na mě, debile. Říkám ti, že trávu neulím, vole. Vole. To je jedno, jestli už trávu. More. Chula, more, řekni ještě jednou. More. Kripla, vole. Co, vole. Sere tě, vole, že jsi cigán, já jsem bílý, říkám more, vole. Píče, vole, cigáni, vole. Českobudějovický, ústecký, všechno, kámo, cigáni, vole. Rádo by. Ale Daniel Sule, vosa, brácho. Já si taky si říkám, jak už to je to, vole. Nemůžu najít. To je moc, co je moc, brácho? To je moc... Smile mod, jdi do píče, už to snímu, jdi do píče. Proč jsme tady dva, vole? Tak ale tak mi neruš v mém obrazu. Neruším tě, vole, jsme tady dva, vole. No už jsem tři, vole, no. Jdi no, ale tě, když stejně byl jsem tady tři čuráčci, vole. Teda, pardon, to jsem nechtěl říct, to je dobrý, že jste tady. Taky čertím, když mi... Mě to moc nemyslíš, když mi někdo more. Ale jako ty, vole... Když mi někdo more. Že taky čertí, když mu někdo no, asi řekne že... more. Jako to nevadí, já jsem na to zvyklý, kámo, ale přijde mi to trapný, víš co.
prostě říkat more, ty vole, když jsi Čech, ne, píčo. Říkám vole, vole. No, prostě, kámo, to je, jak kdyby... Říkám prostě vole, vole, nejsem ne, říkám... Nejsem z Máje, nejsem... More, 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 vole. Jsem májskej, víš co. Seš, vole. Já jsem májskej, ani nevíš, ani nevíš, co to znamená, ty debile. Dobro s tebou, vole, hned vedle, naproti ulici, vole. Ty mi prostě nepomůžeš najít ty papírky, tak jo. Ty píčo, teď máš papírek jeden, vole. Na filtr chci. Já fakt nevím, kde máš papírky, kámo. Co ti na tom říct? Dej mi roboty, ale klidně ti najdu papírky. Já nejsem tu šlo. Co ty, Adamko? A jo, tak jo. Pravda, Adamko. Je pravda, ale... že na to moc nemyslí, protože já si ty chci taky zahulit, takže jdu najít papírky. Jo, kámo. Nadějí ze sebe chytrý a tu bubečku, sorry, jako já se mám dobře, když jsem doma, víš co, ne, tady s těma feťákama v Plzni, víš co. Jo, ten tady celou dobu ležel utopení, píče, vole, měl vypnutý face dolů, ty vole, já jsem tady nahrával. Do píče už se mi nepíše dobře, no, máš co, ksanka, má se z toho dal moc, najednou. Poprvé, víš co. Já jsem viděl někdy tady aktivní, kámo, pořádně, jako pořádně. Jo, tak vole, dělej aktivní věci. No, tak píče, vole, kdo udělal, vole. Nevím, co jsem dělal. No nikdo nebude. Kdo nejvíc dobíhá vodou obchodu, dodělal tohleto, dodělal tamto, vole, píčo. Tak ona si poměřila ptáky, ne, vole, sám. Já po tobě chci, abys mi našel. Já chci, abys mi našel moje papírky, ty debile. A jak máme, když to tvoje papírky, kam si to odložil, vole. To píčo. Pak já mu nejsem ještě. Ty vole, jinak jako já se mám dobře, víš co? Já nemám jako obecně, víš co? Vidění, kámo. Obecně se mám dobře. Ne, vůbec se nemáš dobře, protože kámo, fakt ti za chvíli vykopnul zemu, kámo. No, vždyť vole, za chvilku mi jde první vlak, kámo. Jsi říkal tomu Jirka už několikrát, kámo, takže jsi to pak stalo, že? A ten byl fakt předu. Kámo, už se má Michal v kapse, tak rozkopu třeba, víš co? Papír ti je to možný, kámo. A řekl bych spíš ne. Teď již kámo, že mu pošlu pušky, kámo. Michala, nemůžeš mletit, kámo. Kámo, zbuď ho, víš si, že má u sebe, nebo? Musíš ho tak žvát, kde bývá. Prostě... Píčo. Jako je dobrý, že tady nikdo není, takže jako ty tvoje skřeky, vole, jako jsou v klidu ještě, ale jako víš co. Nemám rád, když nám někdo řve, ale mám rád, když někdo agresivní, pičo. Já jsem klidný klub, vole. To co píše? Dobrý večer, Smiley vyzobanej. Smiley je vždycky vyzobanej, abych to tak upřesnil. Že v tašce? Paťo? Ne, ani v Texas, ani v Baťu nejsou, kámo. Tak kámo, nevím, jako naše papír, který byl. No píče, ještě mi tady schodí konvici, vole. A čemu je papír, když zítra budu chtít další brko, kámo? Tak najdeš zítra, píče, vole. Nevím, kámo, koukni se do toho potom skurvenýho. Koukni se do všeho několikrát, jako ty vole. To je prostě prohledávání, já už jsem dneska hledal tolik věcí vám, kámo, všem. Že už mi to smrdá, kámo. Prostě, kámo, ještě jsem nahrál 10 bangerů, kámo. Stačí, víš co, už jako zase. Se nemůžu prosvědět tolik, kámo. Super hrdino, pičo. Super, super smile. Smileman. Smileman. Pište ještě něco třeba, že jsem čůrák vyfetovaný, cokoliv, vole, aspoň něco pište, vole. Nebo že je Bobby čůrák vyfetovaný, ještě lepší možnost. A o to ani nemusíte přát. A stream kam pro 3 lidi, prostě pro 5 lidí, to jde. A u kurva do piči. Uklidněte se, hoši, ne, ke zdi, ne, jo.
Ale koukněte se na ty palice, vole. Ty, tyhle ty Adam prodává, vole. Drž píču. Ne, sorry. Sorry, Bory. Tam jsem vyrůstal. Ne, nevyrůstal, ale skoro. Vlastně jo, vlastně jo. Nic moc. Chci další třiká, chci třiká, brácho. Kámo, řešte si to, kámo, přes svůj ten. Vůbec tady s tím nechci mít společného. Je takhle, jo, tak to ne, kámo. Já jsem si myslel, že to je nějaký donate, bo. Já jsem to zamotal v té sílově, kámo. Já nic neřeším prostě. Já také ne. Ale ono to musíš jakoby řešit, jako problémy řešíš furt, víš co, ale neřešíš, víš co. Musíš se prostě překonat. Adame, kámo, jestli tohle bude takhle vypadat, kámo, ještě pár let, tak to nebude dobrý, vole. No, vy nedopadne to dobře tady, kámo. Kámo, čím jsme starší, tím je to horší, kámo. Hm, já se tím pojím. Tím je to těžší, kámo. Já už jsem skoro bez nějak za chvíli, víš co, kápiš to, víš co. Já už se dostávám fakt na hodně hranici, kámo. Že už to začne špatný, kámo, že jsem si říkal 17, kámo, víš co. Pičo, naštěstí mám tady doufám, že se chytlu práci, kámo, já jsem padený. To si říct, hele, kámo, jsme asi se udomluví a už já do toho vůbec měl prostě nebudu. Kámo, asi nevím, uvidíme, víš co. Víš co, já jsem ti psal, že tě neznám, kámo, a tak nevěřím nikomu. Já jsem ho taky smíval. Ale myslím, že jsem takový normálně, jako, já jsem prostě. Já jsem hodný, vole, už jsem hovej klučina, vole. Zase nasrat. Ale zase jsem odměřený, nejsem úplně jako, že velký kluk, hned ho jdu dobít, protože by mě dobil. Trošku vyměřenosti. Kde tady je? Co ty kevíš hlavou, vole? Jsem cringe. Já chci spíš, aby tam byl ten můj hezký obličej. Ale to asi jako... Ty se agresivní kunda, vole. Ne, to nejsi agresivní, to si pojď. Pozor, vole, kámo, kámo. Do piči, ty ten tam do hajzlu! Kurva nebo... Kámo, neřve mi tady do píči. Zařve až do majtu, ty debila. Teď ještě nic nevidíš, ne? Co ti říct, no? Ach, se to vejš. Jako... Máme tady otázky, kdy bude další feed s Hulibojem. Budeme mít dva feety s Hulibojem, klidně to líkneme. Adam bude mít na mixtapu vlastním feed s Hulibojem. A já a Michal bude mít taky feed na mixtapu s Hulibojem. Jakože určitě si mě budeme dělat... Dále. Furt, no. Dále. Říkat jakože... Rozhodně. Bude tam dále Lil's Cup, co se týče našeho mixtapu, a to je asi všechno. A ještě Adam. A to je všechno. Děkuji za pozornost. Bude to mít nevím kolik tracků, to je ještě hodně záhadná záležitost. S Kérem, čau, vole. Čau, Krištof. Co? Víš, ty jsi čurák, kámo. Jsem si až buchny, vole, pičo. No nevím, kámo, mě to nemyslí, já tě nemůžu se třít, kámo, jen tak, vole, stává se mi ten občas. Tak jdi do piči, co se mnou ten počítač, kámo. Ty jsi blbej furt, tak jakoby občas se mi to povedlo, ale... Jdi se mnou do ten počítač, kámo, chtěl jsi nahrávat nebo ne? Jo, chtěl jsem si nahrát tracky, určitě. Určitě, ale bych tě sral. Tím, jak jsem vždycky jedno víc. Kámo, příště nevezmu nic, kámo, hovu semka, zbudíš. Hrozný cholerik, fakt kámo, těžký. Fakt nic semka nevezmu tady příště. Tady pro ty čtyř lidi, to je hrozný cholerik, hoši, to je hrozný. Cholerik, kámo, to stačí říct, kámo, vole, máš na ruby triko, on se nasere, prostě.
Vlastně to kratom, ne. Bíčevem. Byl jsem závislý rok na kratomu, ano. A teď nechal jsem. Nabídám. Že když mi to jenom nabídne, jak se dám, ale že bych to potřeboval vůbec, ne. Přesně tak. Jediný, co potřebuje, tráva. Teď jsem závislý na horší věcech, jako jsou benzodiazepiny. A jo, na trávě. Jo, ale teď už smažkal taky. Jsi smažkal. Jsi smažkal. Co jsi přines? Co jsi přines za dereček, vlastně? Když jsem řekl, že to nemáš nosit. Co? Co? Věci, které by se neměly dělat. Drž píču, kámo, sám jsem na to byl nevíc zápasnej pomalu, vole. No, protože když už, to je normální, vole, to je, když, kámo, to je... Kámo, jdi za ten komp, prosím, když, kámo. Když přijde dobrého typka a přijde za klukem, kámo, a že, víš co, píčoviny, kámo, a vomrdá ho, víš co, prostě, protože on se nedokáže ovládat, tak tohle ještě horší, neznáš to sám, ne? A co je ještě horší? Když někdo to hodí pod nos, kámo, teda pod čepici, tak vole, prostě, kámo, je jasný, že nedeš, ne, vole, víš to prostě. A já jsem ti sám ale říkal, nenos to. A kam jdeš? No, jdeš zandat. Obr za tu typku. Jdeš zandat. Ne, tak i tu typku, i to perno, skurvo, mi řeknu to klidně. Ta typka byla metafora na piko. Jo. Přesně, jak jsi chytrý. Má ty konzole. Já mám kámo doma Xbox, víš co, jsme tady nemají televizi, to má konzole k píči. Televizi, vole, byli u mamky, vole, machro je čuráček, vole. To je hrozná ostuda zas, Krištofe, ty vole, ty neříkej, co je ostuda, kámo. Co je ostuda? Nevím, to jsem stream asi, víš co. To není ostuda určitě. A jestli je, tak, tak jako by mě to jako nějak neraní a netrápí. Dejte si to na preventivní úder, prosím. Ať všichni ví, jak se jakoby děti na mojich... Zavaštíme někde Fortnite. Jo, kámo, až budu doma v Brnešově zítra, tak můžem. Musím nechat spravit ten zub, stojí to... Já si udělám, kámo, grill špičatý, na to možná tak zlatý. Já už mám podruhý rozbitý. Měli ještě kostiček. Mně se to líbí, vole, jděte do prdele s tím zubem. No, kámo. Tak bude taká doma křivej nos, já mohl zub, no, co mám. Chceš vidět tohle něco zajímavého? Že tady 7 lidí. Tohle je z 3D tiskárny, hoši, vytisk týpek tu pilulku na řetěz. A kámo, našel jsem v Budějovicích, když jsme byli moc. Tak jsme šli po ulici a kámo, vodící pes pele, kámo, prostě. To nenajdeš, kámo. Zapni ten notěz nebo vlku. Je zapnutý, vole, ale nevím, jestli se vypnul po té době. Ty se pojď nastavit, kámo, aspoň buď ničemu. Pičo, já jsem a ty buď k ničemu, ty jsi tady celou dobu ležel u topy. Kámo, protože jsem ani nepustil do píči tomu. Máte jí do píči k tomu. Ty. No co, chceš vybrat být, kurva? Já mám dávno vybraný být. Tak jo, tak ho tam stáni. Pičo, ty vole mysli. Ty vole. Ty vole. Uchovodí mi tady celý den nepustí, kámo, tomu, pičo. To si děláš za mě prdel, ne? Já jsem ti říkal, pojď, vole, řekni si, kdy půjdeš. Jo, a ty jsi takhle byl zapaštěný celou dobrou. No a já říkal jsem, moro, ještě nemám ani napsaný text a ty to kámo jsem hrnul svoje. No a ty jsi říkal, ještě před tím textem, jsi říkal, Že už mám dělat, vole, že už mám dělat, vole, pičo. A pak jsem ti říkal, tak pojď teda už, víš, já jsem schválně spěchal kvůli tobě. A ty, že nemáš ještě ani napsaný text, pičo. To skundou, no, tak jsem pak čekal, vole, na posteli. A pak jsem, vole, šel zase k notebooku, že teda něco nahraju, nakonec jsem na to vysral, nějak jsem si na něho pičovinky. A kámo, ty, že nemáš napsaný text, co? Je ten stream, už do píče, kámo. Já vidím 6 lidí a je to baví tohle. No, vole, mi to jestli, že tebe to baví, kámo. Kámo, a vole, pak prostě... Kámo! Mě vole. Kámo, prostě si blbeček, kámo. Prostě se vám nedá osobní prostor, brácho. Osobní prostor, kámo, já mu říkám, řekni si, kdy půjde, kdy chceš a já tě pustím. O ne, vole, dobrý, vole, tady byl zapaštěný do holky, vole. Ne, tak budu zapoštěný do holky. Sice do dobrý holky to uznávám, jako... Aspoň bude kontent na mě.
jste dobrý holky, ale zapaštěli tady svou růbu. No, kámo, takovou holku bys nezbil ani za píču zmrtko. Nezbil, no. Nezbalil. A to si myslíš. No to vím, no. Mě chtěla jsme jako manažerka ty nula. Ty nula, ty byla ještě uvidí, ty trpaslí. A kde jsme jako manažerka, more? Jako, kdo to je? Jsme jako manažerka, kámo. No kdo to je? Nevím, jak se jmenuje, kámo. Kdo to je, kámo? A to jsme jako manažerka. Kámo, jsme ani žádnou manažerku nemá bez tak, ty debilku. Byla to jsme jako manažerka, kámo. Vždyť nám dělal ten, vole, Peťa TV, první show, se jsme jako manažerku. No, tak to byl asi, ty kámo, to nebyl smek, tak to byl... Smek tam nebyl, ty debile, ale smeku jsme dělali taky přes koka najednou, vole. Jo. Ty jsi úplně debil, vole. Co ty, Adame? Píče, ty si vůbec nevážíš po tom roce, kámo, toho, co já jsem, kámo. Jako nechci se povyšovat, ale kámo, dokázal jsem něco a byl, víš co, prostě už. No, kámo, ty lidi mě znají prostě, víš co. Jo, znají tě, kámo. Je to tak, kámo. Jsi frajer, fakt největší. Děkuju. Největší nejsem frajer, kámo. Ale budu. Jseš tam, nemůžu být největší frajer, kámo. Jseš tam skupiny brachu. Ale určitě budu frajer. Kapitán na naší lodi seš. Ne, jsme dva kapitáni, ale doufám, no když já jsem ten větší kapitán teda, ale doufám, že a přeju ti, abys to jednou třeba táhl i ty. Ale v tu chvíli nechci žádný podrazy, víš co. Chci, abys to táhl, víš co. A ne, vole, píčo. Co bych táhl? A ne, píčo, abys pohodil kotvu, kámo, a píčo, probořil loď, vole, víš co. A ztroskotali jsme, píče. A jak to zase, co máš s ztroskotáním, kámo? Což budeš lepší než já, víš co? Tak můžeš tahat, kámo. No. No. No a co? Tak budu tahat. Já ti to neříkám, vole. Protože ty jsi to říkal ironicky, že jsi toho skupiny sem. Je to pravda, no? No, tak to bylo ze strany na storyčku, že jo? Když jsem nahrál tam ten track, že jo? Jo. A to jsi se z toho chytl týpek, dal to na YouTube, tak jo, to... Jo, týpek, no. Co se dá dělat? A on se chytnul všeho, kámo, mi to vydalo jeden story. Kdy bude feed? On se ani nechyt, kámo. Kdy bude feed s Jenkinsem, kámo? Kámo, už mám domluvený. Až Jenkins asi, kámo, vyleze z ty díry, kámo. Až Jenkins si utře plínky, kámo, nebo vymění plínky teda. Kámo, nic jsem chtěl říct, kámo, a bylo to hodně důležitý. No a potom Jenkinsovi. Ne, o tom, že se nemůžeš rapovat tak, jak já, možná tak zůstalo, takže toho nikdy nemůžeš. Pusť nějaký track, vidí. Ty vole, já si jdu použít kurva ten svůj beat! Víš, jaký nasraný, já měl taky špatnou náhodu, ale jak se nahráš těch hodně tracků, kámo, jsou to rakety a naučil jsem se zase takovou radost, kámo. Mám velikou radost, kámo. A herecký výkon ten umím krásně. Mám tetování na ksichtě. Kdo má face tattoo? Kdo má face tattoo? Kdo je tady víc v modě? Ne, já si mám prdel, vole, nebudu dělat takyhle ego shit, to jsou sračky. No to si hlavně mám řekou plnou sračku největší. Pojď a pustí tam trošku. Nejdu to pouštět tady beat, nejdu pouštět si beat do kurva do streamu. Já si chci zahulit, kámo, a pak to vypnu a tak pak si... Takže si chceš dělat sám teda track, jo? No jasně, že si dělat sám track. Píče, pojď si dělat spolu track, kámo, když už jsme tady, vole, v noci, kámo. Večer, víš. No to nebude teda ten beat. No tak ne, no. Vyber jiný. Tak vyberem jiný. A jak mě tam taky vidět zmrde, vole. Co ani v chodě nezauvíč. No ne asi, kámo, prostě mě ani nenechá, kámo. Víš co, já jsem se zapl stream, jo, víš co? Já se nejhorší. Jem k brku, kámo, já vždycky zapínám stream, jem k brku. A on mi tady ani nenechá říct větu, kámo. Co kecáš, prostě ty máš 35 streamy furt, vole. Tak to je pak jasný, že se k tobě hejbnu, vole. Free... Track na stream. Fín. Track na stream, mohla bys mi pustit leak? Jo, tak můžeš tam pustit to, co jsme nahráli, jo, okay. Tam pustíme leak, co jsme nahráli. Okej, s tím jsem hodně spokojen. Ne. A já už jsem teda dával na story. Píčo, ani tu. Je to tady ty kriple, debil, nic debilová byla. A proč je to tady v té složce? Ksany Broke, bude. Protože jsem tam dal všechny naše tracky, víš co, radši. Připoj to na reprák, ne? Reprák je vybitej. Slyšíte to? Vybít jak tvoje hlava, vole. Když jak, vole, něco napište do chatu, jestli to slyšíte, nebo ne? Jsi mrt. Jsi mrtka. Nejsem
Ale mi to nemůžou slyšet. Ten to musí slyšet špatně, kámo. No to nejde slyšet vůbec, kámo. Ne, ono to je slyšet, kámo, protože já vám to pouštět nebudu, prostě, víš co. Já jsem strhal, ale když takhle k sobě, když se... Nebudu, to mrdám, vole. Dělej, debil, protože víš, že má lepší sloku, kámo. Ty máš lepší sloku, tak poslouchejte a s vámi ohodnoťte. Tak s vámi ohodnoťte. A budu sympatičnější k tomu, tak bude to bude hlasa pro mě. Ne, hlasujte pro Bobio, Bobby na hrad, vole. Na hovno je to slyšet, já vím, že to je na hovno slyšet, kámo. Je to dobře slyšet, kámo. Není do píči! Když jsi strával na story, tak to bylo krásně slyšet. Bylo to krásně slyšet. Napište do chatu, schválně. Kámo, tak zavři držku, už tam píše, že to je na hovno slyšet. Držím mikrofon, zavři držku, ty čuráčku, to bylo. Musím furt nadávat, ty musí furt chovat jak píču, ty vole. Jo, musím, kámo, musím, jsi otravnej, kámo. Já jsem otravnej. Jsem otravnej tím, že vole si s tou bavím. Že si to vlastně nedá za celý den promluvit ani slovo, ty čuráky, ty vole. Protože... Jsi furt zapaštěný. Ne, protože jsem normální, kámo. Ne, protože jsi furt zapaštěný, ne. Buď do ty, když jsi normální. Jo, tak to snad... Kámo, já se jediný zvládám ty drogy. Tak to jsme hodně daleko, kámo. Kámo, by to pár do fakt, daleko, hodně, to pár, hodně daleko, to pár do fakt. To jsme až v Mordoru, kámo. By to pár do fakt nezvládáte. To jsme až v Mordoru, kámo, ti jsme tam s tím prstenem, brácho. Ty už si ho tam dávno hodil, ty vole. By to pár do fakt. Jenom já to nevěděl, kámo. To pár do fakt nezvládáte, kámo. Ty si tě byl zvládnu nezvládá. Já jsem vždycky s ním, je fakt, že ho seru, je fakt, že ho provokuju pak. Ale on to nezvládá, kámo, on je nasranej, kámo. Protože kámo jsem rád sám a než mi to někdo otravuje furt, kámo. Ono chytne každá pičovina, vole. Takže si stačí říct, vole, máš... Kámo, už jsme se o tom bavili, já tady nechci strapňovat, nebo něco. Kámo, nosíš tři dny smrdový ponožky, smrdí ponožky, vole, na to začneš řvát, víš co, pičo. Já? Jo. Já ani jsem tři dny, ty čurá. Nebo vole, podej mi cíl, vole. A co jako kámo? To tak... jsem zahrál docela dobře. Upřímně. Clash of the Street. Sám píšu všechno. Jak se to přeští, vole. Je to si jedna ve jedna. Ne. Už jsme si dávali asi, ale ne pěsně, myslím, ne. Ne. Je to Slovák, ale to na mnoho je to si, že OK. Nebo možná dával s tebe, u tebe ho. Já věřím, že ho. Protože jsem dával s tebem a pak jsem dával s tebou, nebo nevím, jestli ty s tebem a pak já s tebem. Jo, já s tebem, pak ty s tebem, to jsme oba. Ne, vůbec, kámo. Jo, jo. Ani náhodou, kámo, ty by vůbec nevěděl, ty by neví. Ne, ty by dával dobře, kámo. Kámo, ale ne, no to je jedno. Ty jsi držel odstup, kámo, a já ještě jakoby nevěděl. Smajl po to, ale smajl to až vždycky. Ty vole, to si už kámo četl před 100 rokama, kámo. Ne, to si četl, ty vole. Clash of the Street, rozvéz, vyvedafa mezi dvou... Nechal v kru zahulit. Nechal v kru zahulit, přesně tak, kámo. Nechal v kru zahulit. Poštář, tak promiňte, ty vole. Poštářovanou. Tak promiňte, ty vole, tak já půjdu do vedlejší místnosti, když jsem u sebe doma. Jo. Tak najdi ten beat, když si nemůžu nahrát to celé. Ale věc. Tak u něj ale debile bylo. No dobrý, já. Si, kámo, já potřebuji, kámo, asi. Pojď ke mně, ale. To si jen pro pivo, kámo.